nástupních vítězů v soutěžích družstev se svými týmy. V sezóně 2003-2004 byl mistrem republiky s týmem El Niño a zároveň byl i nejlepším hráčem playoff. Hrál tehdy skutečně fantasticky. A tak, jak ho máme možnost vidět dnes. Obrovská agresivita. A velká obětavost, jak jsem Marek Klásek vrhl po tom prasátku, skutečně nevypustí jediný míček. A získává pro sebe výhodu 300 bolů. 10-8. Pod křídlo na střed a Richard Výborný už nestíhal. A Marek Klásek vyhrává druhý set 11-8. Začíná pátý set semifinálového utkání mezi Markem Kláskem a Richardem Výborným. Je srovnáno 2-2. První set vyhrál Richard Výborný, druhý Marek Klásek, třetí opět Klásek a čtvrtý Výborný. Teď uvidíme, jak se poperou v koncepci. Marek Klásek získává třetí bod, vede 3-1 na začátku pátého setu. Dvě jednoduché chyby, Richard Výborný, nevynucené v podstatě. Tohle byl taky sedák. Mělo to být na stole. Nicméně nebylo, což znamená čtvrtý bod pro Marka Kláska. Teď ovšem vynikající backhand Richarda Výborného, kterým dokázal vytěžit druhý bod. Není to lehká situace v pátém setu. Lechtá to nervy a proto se to hraje. Se Marek Klásek rozčiluje. Dává to. Je tím pověstný tady tohle. Tímhle. Teď se to nepodařilo. Chápu, že to samozřejmě přinese. Nicméně teď vynikající spin a pátý bod. Marek Klásek bude podávat a vede 5-3. Teď je nejistota, asi přemýšlí, jestli se mají otočit, jestli se hraje na 3 vítězné, nebo na 4 vítězné sety. No, je to tak, protože se dříve... Už je to tak. Protože bývá zvykem, že pak v finále se třeba hraje na 4 sety a tak, tak hráči nebyli dopředu informováni, nicméně hraje se na 3 vítězné, jak už teď oba vědí. Vyměnili si strany a pokračuje se dál. Ano. Marek Klásek získává 6. bod. A nyní 7. Richard Výborný trochu přibrzdil, protože z začátku nedal nějaké sedáky a v podstatě už teď těžko chytá kontakt, protože Klásek už trefuje zprava zleva, to trefuje i obtížné míče, velmi obtížné míče. No, je to pravda, teď minul.
ale jinak to skutečně jedním zřídka. Vede 9-4. Za normální okolnosti bychom si řekli, zápas je rozhodnutý, no, ale můžou být zadarmo pár chyb, že? Tak jako v tom druhém setu. Ano, je to tak. Ten... Je problém, ale teď je to 10-4 pro Marka Kláska. Rozhodující set. A jasná forehandová tečka za skvělým semifinálovým zápasem. Marek Klásek poráží loňského vítěze turnaje Richarda Výborného v pátém setu 11-4, celkově 3-2 a postupuje do finále. Krásná výměna. Za malou chvíli začne druhé semifinále vánočního turnaje mezi Martinem Olejníkem a Tomášem Konečným. Martin Olejník se loni do semifinále nedostal a byl spolukomentátorem právě těch semifinálových klání ostatních soupeřů. Letos říkal, že si mám 100% přivést někoho jiného, protože on se letos do semifinále dostane. Jak můžete vidět, slovo splnil, je to hráč Avexu Zlín, kterému bylo letos 35 let, má velmi kvalitní techniku, výborný backend, blok a je velmi rychlý. Říkal mě, že chce být pochválený za hru, ne za komentování. Tak uvidíme, jestli budeme chválit. Jeho semifinálovým soupeřem je 22-letý Tomáš Konečný, 7. hráč českého žebříčku a 188. hráč světa, který momentálně působí v pražském El Niño. A loni byl právě s El Niñem mistrem republiky v družstvech a byl také nejlepším hráčem play-off. Podávat začíná Martin Olejník. Teď jen lehce forehandem přizvedl míček a Tomáš Konečný to okamžitě využil k rychlému útoku. Do břicha. Tomáš Konečný získává druhý bod. Myslím, že můžeme očekávat dva odlišné herní způsoby. Martin Olejník bude lákat do výměn a do toho, aby bušil do něho Tomáš Konečný, aby do něho bušil jako do zdi a s tím, že ho prohodí a donutí ho vlastně k chybě. Tomáš Konečný se bude snažit oběhnout forehandem, prosadit se forehandem a zřejmě bude masírovat hodně takzvaně pod křídlem, to znamená tam ten pravý bok, kde má Martin Olejník tu hrací ruku, tak ten pravý bok mu bude hodně masírovat. Jsem na to zvědavý. Ano, tam je pak velmi těžké pro hráče se k tomu míčku nějak postavit. Třeba rychlý přechod. Teď zkazil Tomáš Konečný forehand a podává za stavu 4-2 ve svůj prospěch. Half backendem. Zkažený, zatím zkažený. Třetí bod pro Martina Olejníka. Tomáš Konečný si ještě představuje, jak by to zahrál býval správně. Ve skupině se představil s backendem velmi jistým blokem na backendu. V podstatě ho nekazil a ze svého forendu měl tam velmi jedovaté a silné údery. Nešlo zavracet. Byl velmi rychlý, ostře nad stolem. Byl výborný. Teď krásná výměna a krásné forehandy od Martina Olejníka, které dokázal i vítězně zakončit. Tomáš Konečný podává za stavu 6-4. Malé nedorozumění mezi rozhodčími, proto vyběhl původně ten 7. bod, ale je to 6-4, nyní 6-5. Opět velmi agresivní Olejníkův forehand. Je srovnáno na 6-6. Tak
teď ho nelákal do výměn, ale poslal ho několik dvěma halfama na jednu stranu a na druhou stranu. Těle dokázal Tomáš Konečný Martina Olejníka trochu rozhodit a vytěžil z toho bod. Opět velmi takticky sehraná výměna ze strany Tomáše Konečného. U Martina Olejníka je vidět trochu takový atypický forehandová technika. Když už dostane to spin do té své forehandové strany, tak se snaží to bezfalšně přiklepnout zpátky a ten balon má atypický let a najde do toho takové ty svoje nacvičené signály hrát. Prostě je třeba na to reagovat jinou kinematikou v ruky. Teď téměř učebnice je zahraný. Spin, blok, spin a zkažený míč. No láká ho. Schválně mu dá servis tak, aby to uletělo za tu zadní hranu. Tomáš Konečný nedá tak příliš ostrý topspin a dostane přechod. Má s tím potom problém. No, pod křídlo. A chyba. 10. bod pro Tomáše Konečného. Vede 10-8 v prvním setu. Má tak k dispozici setboly. Proměňuje hned první vítězní nad o 13 let starším Martinem Olejníkem. V prvním setu 11-8. Naražený servis,